velká práce na tu... Kucí, jdeme dopředu, jo! Maxi! Postavte šachy, šachy! Kluci, teď jsou ještě dva zápasy pauza. A kucí, a nazvěte si, jo, kdo má za dveři. To je ono. Vydáme dopředu, Petrovice. Hoď, pojď, pojď, dopředu, dopředu! Výborně, dopředu, Saša! Drž víc, Saša, pojď ho dál! Pojďte mu pomoct, buďte už teď za nohy! Dobře, Maxi! Nepeďte se s nima, skládejte! Si skládejte! Bacha mají míč! Skládejte! Dva zápasy, ještě můžete. Hrajte, balony na zemi, hrajte! Petrovice, Petrovice, Petrovice! Jo! Kluci, balon už byl na zemi, jste mohli hrát! Dobrý, Praga, jedem, nevadí! Pojďte, zakupajícího! Maxi na lajnu! Sašo, jdeme dopředu, dopředu se tlačíme! A hned míčem jdeme, hop, jdeme, Praga! Sašo, dopředu! Po míči, kluci! Jedeme, Vído, rozehraj to, máme balón! A jdeme! A dopředu! Jdeme! Kluci, lajna! Lajna! Ustupte si, kluci, Praga! A jak rozjedeme? Jdeme, Pragovská! Jdeme, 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 hned! Sašo, v pořádu, v skládku! Teď ne, získáno. Tak to se, kluci, jdeme! A jdeme! Jdeme, zabereme, malé, kluci! Balóny na Maxi! Zaberte! Zaberte! Dobře! Zaber Maxi, jsi zpět komiští! Dajte! Kluci, lajnu! Lajnu udělejte, lajnu! A my! A jde Praga! Rozměněte se na to! Hop, jdeme! No, je to, pojď, pojď! Pomoš Týrkovi, míč! Dobře! Ne! Kluci, ten balon je! Dobře! Dobře, Klído! Dajte furt! Dobře, Klídáku! Daj rychle! Daj rychle! Hned jede Praga! Jde tam! Na tom, na tý... Dopředu, míč a dopředu jdeme! Pojď, Sašo, zaber nohama, šlape! Dobře, dobře, dobře! Pojďte mu pomoct, tomu Paxovi! Sašeno, pojď, ještě můžeš! Praga, zatlačte je! Balony na zemi, hrajte! Za nohy, stára, za nohy! Sašo! Obrana, obrana! Budeme hrát, hrát! Jedem, Praga, jedem! Je to dobrý! Petrovice! Ano, dobře! Dobře! Pomožte tomu Maxovi! Maty, pomožte mu! Pouštějte balon na zemi! Už je na zemi balon, hrajte! Na nohy, na nohy! Dobře, furt po balonu, furt po balonu! Dobře, dobře, Klído! Hrajte balony na zemi, hrajte! Pojďte mu pomoct, Sašo! Jedem, zaberem! Hezky, Maxi! Sašo, pomož mu! Pozor tady! Je tvůj, na nohy, Klído! Praga, sbírejte víc a dopředu! Pojďte za Maty, pomožte mu! Obrana, tady obrana, tady obrana! My máme balon! Dobře, Maky! Říčany, říčany, když se dostanu. On je na zemi, nechcup to na ně! Když se dostanu, napěj na chvíli do stínu, ať se bude Praga míč! Hejte! O míči běh! Zaberem, zaberem, kuci! Kuci, a jdeme za nohy, za nohy! Dobře, za nohy, ještě skládka. Kluci, za nohy, Maty. Ber si ten balón. Dobře. Dobře, Maty, pojď, pojď, pojď. Praga, pomoč mu. Dobře. Pojďte, uděláme lajnu, lajnu. Lajnu udělejte. Výborně, Sašo, to je ono. Dobře, Sašenko, super.
A jedeme, Praga! Jedeme! Za nohy, ale! Jdi! Pánové! Zbytečný tohle, kluci! A škoda, kluci! Pojďte, nevadí! Pojďte, hlavy nahoru, jdeme hrát, pojďte! Kluci, pěkný to je, fakt, jedem! Jiříku, a jdeme k ním hrát! Jdeme k ním hrát! Jdeme, pojďte hrát! Kratší, dejte kratší, kluci! Kratší, a jdeme, Pragovka! Máme! Hezky, Maxi! Hezky, kluci, hezky! Výborně, Maxi, to je ono! Lajnu, postavte si tu lajnu, Sašo! Lajnu si postavte! Lajnu! A hned jak se dotkne, jdeme dopředu! Jirko, je tvůj! Vášo, Luky! Jmenu prostřed! Nevadí, pánové, hezky to je! Pojďte hrát, žlutá! Pojďte, super! Jdeme! Kluci, Sašo! Vysokej, krátkej! Nepřekopněte to zase! Dobře, to je on! Pojďte si pro ten balón! Sašo, hraj! Za nohy! Dobře! Hrajte, kuci! Hrajeme my, kuci! Jede, makejte! Daleko jste, moc! Jdeme! Dobře, hledej, Maxi! Za Maxem! Kuci, lajnu! Hned, jak se dotkne balonu, tak vyrazíme do... Jdeme! Dobře! Kluci, ale to je dírek! Kluci, pojďte hrát ještě! Jdeme! Kluci, nemůže být takováhle díra na středu, to je chyba, ale nevadí, pojďte! Jdeme dopředu, kluci! Kvíďáku! Kvído, dopředu se hrne, jasný! Rudy, dopředu, jdeme, pojďte! Maty, dopředu! Ej. Skládka! Vído, skákej!